Kapitola čtvrtá. Setkání se špindou s trakáčkem. Když neználek viděl, že se už nedá nic dělat a že už tohle mrzuté nedopatření nemůže napravit, vydal se ke knoflence. Ale teď už nepospíchal. Co chvíli se zastavoval v prostřed ulice, dopáleně kroutil hlavou, drbal se za uchem, něco si brumlal a podivně vzdychal a pak šel zase o kus dál. Knoflenka si hrála na ulici nedaleko svého domku. Sotva uviděla, že přichází neználek, rozběhla se mu naproti. Nazdar, neznámku, volala radostně. Neználek se zastavil, ani Knoflence neodpověděl na pozdrav a zamračeně řekl, já už teď nejsem neználek, ale osel. Co pak se stalo, polekala se Knoflenka. Že mi dal kouzelník hůlku a já mu ani nepoděkoval, to se stalo. Jakou hůlku, divila se Knoflenka. Jakou, jakou, jako bys nevěděla, jaké bývají hůlky, kouzelnou. Ty ses nejspíš zbláznil, co si všecko nevymýšlíš. Nic jsem si nevymyslel, tady je, vidíš? A neználek ukázal Knoflence hůlku, kterou držel pevně v ruce. Co to je? Obyčejná hůlka, řekla nedůvěřivě Knoflenka. Obyčejná hůlka, opičil si neználek. Radši mlč, když tomu nerozumíš. Dal mi jí kouzelník. Jaký kouzelník? Jaký, jaký? Jako bys nevěděla, jací bývají kouzelníci. No to se ví, že nevím, pokrčela knoflenka ramínky. Představ si, já ještě živého kouzelníka jak tě živa neviděla. No co, je takový fousatý a tuhle má hvězdy a půl měsíce. A Bulka štěkal a já vykonal tři dobré skutky, rozumíš? Vůbec ne, řekni mi to radši pěkně po pořádku. A taký neználek vyprávěl, co se mu přihodilo. Knoflenka poslouchala a pak řekla, a co když si třeba z tebe někdo vystřelil a naschvál se přestrojil za kouzelníka. A kde by vzal kouzelnou hůlku, kdyby to nebyl kouzelník? A víš to tak jistě, že je opravdu kouzelná, už si to zkusil? On no, to ne, ale můžu to zkusit. No, tak se tady stojíš a domáš, musíš tou hůlkou zamávat a vyslovit nějaké přání. A jestli se je splní, tak je opravdická. A když ne, zeptal se neználek, a když ne, tak je to zkrátka obyčejná dřevěná hůlka a konec. Jako bys to nevěděl sám, řekla podrážděně knoflenka. Byla rozčilená, protože už už chtěla vědět, jestli je ta hůlka kouzelná nebo ne. A zlobila se na neználka, že ho to ještě nenapadlo vyzkoušet. No dobrá, řekl neználek, hned to vyzkoušíme, e, co bychom tak měli chtít. A co chceš ty, zeptala se knoflenka. Já ani vlastně nevím, tak se mi zdá, že zrovna teď nechci nic. To si celý ty, dopálila si knoflenka, vymyslíš si něco, zmrzlinu bys nechtěl? No zmrzlinu bych asi chtěl, souhlasil neználek, tak třeba zmrzlinu. Mávil kouzelnou hulkou a řekl, chceme dvě porce zmrzliny. Na špejli, dodala knoflenka. Neználek nesměle nastavil ruku a zamouřil oči. Co když se žádná zmrzlina neobjeví, myslel si, ale v tom ucítil, že mu do ruky padlo něco tvrdého a studeného. Honem otevřel oči a uviděl, že drží porci zmrzliny na špejli. Udivem až pusu otevřel a podíval se z hůru, zrovna jako by chtěl zjistit, odkud ta zmrzlina spadla. Ale nic podezřelého neobjevil. Pomaloučku se otočil ke knoflence se zmrzlinou v natažené ruce, jako by se bál, že mu zmizí nebo zase odlétne. Knoflenka tu taky stála se zmrzlinou v ruce a radostně se usmívala. Po, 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 koktal neználeka ukazoval prstem na zmrzlinu. Chtěl něco říci, ale rozčilením ze sebe nevypravil ani slovíčko. Co? Po, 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 zeptala se, se knoflenka. Neználek jen mávl rukou a pustil se do zmrzliny, Knoflenka také, když dojedli, řekla. Náramná zmrzlina, co? Báječná, potvrdil neználek. Že bychom si řekli ještě o jednu porci? No, jsem s ní, souhlasila Knoflenka. Neználek mávil hůlkou a řekl. Chceme ještě dvě porce zmrzliny. Co si tichonce cvaklo, zašumělo s duchem a už drželi neználek i Knoflenka další porci zmrzliny. Neználek zase na okamžik ztratil řeč, ale tentokrát se už zpamatoval mnohem rychleji, slupl zmrzlinu a zeptal se. Zkusíme to ještě? No, ještě by se snesla jedna porce, řekla Knoflenka. A co se s tím budem párat po jedné, zavručil neználek. Mávl hůlkou a řekl, chci, aby tu byla celá bedinka zmrzliny. Bác, na zem buchla velká bledě modrá bednička, v jakých nosívají zmrzlináři zmrzlinu. Neználek odklopil víko zevnitř, okamžitě začala valit pára a vytáhl dvě porce zmrzliny. Pak zase bedničku zavřel, sedl si na ní jako na lavičku a začal ryzat zmrzlinu, která byla mnohem tvrdší a studenější než ta předtím. Tohle je panečku zmrzlina, liboval si. Na tebe si člověk zuby vylámal. Hrozně by mě zajímalo, jestli ta hulka může čarovat jenom zmrzlinu, nebo taky něco jinakšího, poznamenala knoflenka. A děj, ty hloupá, řekl neználek. Tohle je přeci doopravdická kouzelná hůlka, tam může všechno. Jestli chceš neviditelnou čapku, dostaneš neviditelnou čapku. Když budeš chtít létající koberec, máš ho mít. Tak víš co, budeme chtít létající koberec a poletíme na cesty, navrhla Knoflenka. Neználek by se byl v tu ránu vypravil, ale vzpomněl si, jaká to pro něho byla trýzeň létat ve všeználkově balóně a proto řekl. Na létajícím koberci není zrovna moc pohodlné cestování. Když letíš nahoře, nevidíš nic dole. No, tak si vymyslíme něco jináčího, řekla Knoflenka. Někde jsem četla, že prý jsou nějaké vlaky. Pěkně si sedíš a nic nemusíš dělat, protože tě po kolejích veze lokomotiva. A to já znám. O železnici nám vyprávěl vše ználek. Viděl jí, když si jezdil do slunečního města pro knížky. Ale nemyslí si, taková železnice, to je taky nebezpečná věc, může se stát neštěstí. V tom neználek spatřil šroubka s vroubkem, jak se projíždějí po ulici ve svém novém autě. Byl to zase čtyřsedadlový otevřený automobil jako ten starý, který neználek rozbil, když si usmyslel, že se v něm projede. Ale na rozdíl od starého byl tenhle mnohem elegantnější a měl o hodně silnější motor. Nebyl totiž na obyčejnou sodovku, ale na sodovou vodu s předhříváním. Šroubek a vroubek uviděli neználka s knoflenkou a zamávali na ně. Neználek začal křičet, že mají kouzelnou hůlku, ale automobil rámusil, takže šroubek s vroubkem neslyšeli ani slovo. Zvedli mračno prachu a zmizeli i se svým autem na konci ulice. V tomhle pojedeme na cesty, vykřikl neználek. V autě? No samozřejmě, a to už zapomněl, jak si spadl s autem ze stráně a rozbil si je a div se nezabil? Hloupá, však jsem tenkrát taky nedovedl řídit. A už se naučil? Jaké pak učení? Řeknu hulce, že chci umět řídit a bude to. No, pak prosím, proč ne? Řekla knoflenka. Tak pojedeme v autě, to bude určitě zajímavější. Neználek mávl hůlkou a řekl, chci automobil, jako mají šroubek s vroubkem a abych uměl řídit tu chvíli se na konci ulice objevil automobil a rychle se blížil. Neználkovi se dokonce zdálo, že to zasjede šroubek s roubkem, ale když se auto zastavilo, viděl, že místo za volantem je prázdné. No tohle, vykřikl a prolížel si automobil ze všech stran. Nakoukl dokonce i podvůz, protože si myslel, že se řidič na schvál schoval někde pod autem, aby ho pozlobil, ale nikde nikdo. A tak řekl, No a co, jaké pak divení kouzla jsou kouzla. Otevřel dvířka, postavil berínku se zmrzlinou na zadní sedadlo a sám se usadil dopředu za volant. Knoflenka si sedla vedle něho. Neználek už chtěl spustit motor, když tu knoflenka uviděla, že se k ním blíží jakýsi malíček. Počkej, řekla neználkovi, ať ho nepřijedem. Neználek počkal, až malíček přijde blíž a zjistil, že to není nikdo jiný než všeobecně známý špinda z trakáček. Špinda Strakáček chodíval obyčejně v šedivých kalhotách a v šedivém kabátku a na hlavě nosíval šedivou čepičku s vyšíváním. Myslil si, že šedivá látka je ta nejlepší látka na světě, protože se nejmín špiní. To je ovšem holý nesmysl a omyl. Šedivá látka se špiní jako všechny ostatní, jenom je na ní špínu o trochu míň znát. Je třeba poznamenat, že špinda byl velice směšný z človíček. Měl dvě zásady. Nikdy se nemít a nikdy se ničemu nedivit. Dodržovat první zásadu mu dalo mnohem víc práce než druhou, protože človíčkové, s kterými bydlel v jednom domě, ho vždycky nutili, aby se před jídlem umyl. Když měl námitky, jednoduše ho nepustili ke stolu. No a tak se nakonec musel umít, i když to nemělo velký smysl. Oplýval totiž schopností rychle se zase ušpinit. Ještě se ani nedomil a už se mu na obličeji objevovaly všelijaké špinavé tečky, skvrny a šmouhy. Tvář rychle ztrácela svou přirozenou barvu a podivně zacházela. Proto mu říkali špinda. Tohle jméno by mu snad bylo zůstalo už na dosmrti nebýt jedné příhody. Stalo se to zrovna v době, kdy do Kvítečkova zavítal slavný cestovatel Šudikouk. Cestovatel všudykouk byl rovněž pozoruhodná postava a stojí za to o ní pohovořit. Byl nesmírně hubený a dlouhý, ruce dlouhé, nohy dlouhé, hlava dlouhá a dlouhý nos. Kalhoty měl kostkované a také dlouhé. Všudykouk žil v městě pedálkově. Obyvatele tam nikdy nechodili pěšky, ale pořád se jen vozili na kolech. I všudykouk jezdil vždycky na kole. A byl to tak vášnivý kolečkář, že už mu nestačilo jezdit po rodném městě, ale rozhodl se objet všechna človíčkovská města, co jich kde bylo. Když přijel do Kvítečkova, všude se projížděl, všude strkal svůj dlouhý nos a se všemi se seznamoval. Brzy znal všechny jménem, jenom špindu ne. Toho totiž obyvatelé naschvál schovávali ze strachu, aby jim neudělal ostudu. Domnívali se, že jestli všudykouk uvidí jeho ušpiněnou pusu, pomyslí si, že jsou v Kvítečkově všichni takovýhle špindírové. A tak dělali všechno možné, jen aby špinda všudykoukovi nepřišel na oči. Celkem za to dařilo se to až do té doby, než se slavný cestovatel začal připravovat k odjezdu. Toho dne dozor nad špindou nějak polevil a špinda vyšel na ulici zrovna v okamžiku, kdy se obyvatelstvo s všudykoukem loučilo. Když všudy kouk zahlédl v zástupu neznámou tvář, byl trošku udiven, že ji nezná a chtěl se zeptat. Co pak to tu máte za špindíru? Ale protože to byl dobře vychovaný človíček a nikdy neužíval takových hrubých slov, položil otázku uctivěji. Co pak to tu máte za strakáčka? Všichni se ohlédli a uviděli špindu, který měl obličej doopravdy špínou strakatý, vždyť se toho dne ještě nemil. Slovičkům se to slovo tuze zalíbilo a od té doby začali špindovi říkat strakáček. I špindovi se víc líbilo, když mu říkali takhle. Snělo to přeci jen trochu líp, než to obyčejné špinda.